Krásný dobrý večer, přátelé. Je tady 21. hodina neděle a to znamená stream s hostem. A já tady srdečně zdravím pana docenta Iliu Žukova. Dobrý večer. Dobrý večer. Lékař, psychiatr, soudní znalec taky. A já vím, že malujete obrazy. Ano. Takový. Pokouším se. Jak je ten žánr? Nebo ten styl? Expresionista vy jste? Já bych řekl, že to je jako exprese. Píšete knížky. No, o tom všem se můžeme bavit, ale teď hlavně k té vaší profesi. No. Řekněte na úvod, my teď slyšíme pořád diskuze o takzvaném duševním zdraví tady té země a toho národa. Je to čím dál horší, nebo jenom o tom víc víme? Co myslíte? No tak určitě jsou lidi ochotnější k tomu psychiatrovi jít, čímž to automaticky to číslo, že ten vrchol ledovce se jako zvětšuje, že o nich víme, že přijdou, že už to překonali to stigma, částečně. Takže to je jeden z důvodů. Na doba je prostě, doba je těžká, to určitě se podepisuje na incidenci těch duševních poruch. Je úplně vyděsila teď nedávná studie, že 50, nebo myslím, teď abych nelhal, 50 plus minus procent dětí na základních školách je psychicky alterovaných teda, jo, a trpí depresí. Tak nevím, jakým způsobem se k tomu došlo. Asi nějakou dotazníkovou metodu, ale to je šílený číslo, že 50% vlastně dětí, které by se měly smát, hrát si, bavit se. A může to být pravda, teoreticky? Je to jedna studie, prošlo to minulý týden médiama, neznám zákulisí, jak to dělali, nebo jak na to přijeli, to číslo je šílený teda, jo. No i kdyby to bylo 30, tak je to šílený, že jo, ale tady se bavíme o 50% dětce, který mají přijít po nás a tady nějak konat. Pane docente, tím bychom mohli začít. Já to, teď budou ty podzimní deprese, to slyším, jo, často. A já mám spíš obavu, že ty deprese, to je takový široký pojem, ne? To není u každého přímo diagnóza, takzvaná bipolární porucha? Ne, tak určitě není synonymum toho, jak si laici představují depresi a jak to vidíme my jako profesionálové, které si, jako není to úplný synonymum, jako ta deprese, jaký vnímáme my, tak to je nepochybně těžší stav, než ty lidi, když o sobě říkají, že tu depresi mají, tak ještě nemusí mít. Kdy to začíná být deprese a kdy je to jenom špatná nálada nebo melancholie nějaká nebo něco? No ne, tak jako rozumíte, tak je naprosto přirozený, že člověk není furt v nějakém stavu konstantním, jako že je veselej nebo stále stejný, prostě nějakým to odvislosti na tom, čemu je exponovaný, jakým stresorům, že tak to samozřejmě kosí, jako, tak to kolísá. To je normální přirozená reakce. No a pokud někdo v tom stavu se trvá delší dobu, než už je pro něj únosný, tam je to subjektivní měřítko samozřejmě je šíleně důležitý a přestane fungovat, že jo. Přestane mít schopnost radovat se z něčeho, třeba je v práci nevýkonný a tak dál, ztratí zájem o sex, tak tam už by o té depresi jako začal uvažovat. Takže dokud fungují. Takhle, jako oni lidi mají obrovské adaptační schopnosti, čili i když už trpí depresí, tak často, když k tomu doktorovi nejdou hned, tak s tím bojují vůlí a taková ta deprese z našeho hlediska, taková ta endo, která spadne od někak, nebo genetická predispozice, tak s tou se bohužel jako ta vůle je nutná k zdravě. Ale jenom tou vůlí se to prostě zvládnout nedá, jo. Čili to je jako můj vzkaz číslo jedna, prostě když někdo má pocit, že se mu to vymeká z rukou a že už to není normální a že tím trpí a trpí tím jeho okolí a jeho výkonnost, tak prostě k tomu psychiatrovi jít co nejdřív, no. Dobře, je to jako řešitelný tak, že to jednou provždy se z toho dostanu? Nebo odcházím jednou provždy s lékama? Jsou různý typy. Já si ještě pamatuju, že kdy ty diagnostické manuály se mění, že třeba involuční deprese, jako to znamená deprese v rámci stáří nebo stárnoucí populace třeba kolem tý 60, čili to se týká třeba mě, jo, takže přijde jednou a zaženeme ji navždy. To si pamatuju, že bylo v učebnicích psáno opakovaně, když já jsem se připravoval na atestaci, že dneska se to takhle už vůbec nevnímá. No někdy se to zažene. Záleží na té etiologii, jo? Záleží na kolik je to způsobený, dejme tomu nějakou reakcí na něco, co je třeba řešitelná situace životní, a nakolik je tam ta predispozice daná geneticky. Třeba tak je to samozřejmě daleko větší problém. No ale já jsem kdysi četl jakousi
taky možná studii, kterou dělali ve Spojených státech a nějak tam porovnávali, kolik lidí je na tom Prozaku takzvaným v Americe. A ono z toho pak vycházely hrozný čísla, že každý druhý Američan jednou proždy bude zobat Prozak, který tady naštěstí teda není u nás. Je, akorát se jinak jmenuje, ale dá se, myslím, Prozak sehnat jako originál. A je řada genery, který se jmenují jinak, ale ta účinná látka je stejná. No, v Američanech se říkalo, dokonce existuje nějaký román Prozakový národ. A vím, že v 90. letech, když jsem byla taková ta invaze vlastně po revoluční nebo po tom převratu, tak ty kluci, který jsem měl možnost potkat, tak ty třeba zobali 8 tablet denně, což už teda jako z hlediska medicínského je až nesmysl, že pak už to plní jako jinou funkci trošku, že ty lidi jsou tím jakoby trošku nastřelený, což bych teda nedoporučoval se nastřelovat tímhle tím způsobem, protože jsou tam nějaký, můžou tam být kardiální problémy, tohle, ale jako určitě jsem z toho nenabyl dojmu, že by sem přijeli lidi, kteří trpěli depresema, ale že to brali, řada z nich to brala více roméně rozbytečně, teda jako si myslím. Kvůli pocitu? Nevím, jako jestli to tam bylo módní, nebo nepochopil jsem to, protože ty lidi, s kterými jsem se potkal, tak teda depresí natrpěli, dopili alkohol, brali eventuálně nějaký drogy a do toho sypali ten Prozac v takových kvantech, že jsem se úplně podivoval, jo, protože ono to má třeba smysl brát 2 tablety denně, max 3, ale víc už ne, že jo, takže to byly dávky naprosto nesmyslný. No, tak ty Američani, oni neměli takový distanc od té psychiatrie, to víme, že každý dobrý prostě středostavovský Američan má třeba svýho analytika, že jo, a čili oni byli daleko přístupnější jak té farmako, tak té psychoterapii, než my tady v Evropě a v Čechách konkrétně to určitě. Jako, měli tomu blíž, nebáli se toho prostě. Oni to nebrali jako osobní prohru, no, tolik jako se to bere tady. Z pohledu člověka, který léčí lidskou duši, mi popíšu vám takovou drobnou situaci. No. Protože si říkám, je 54 mi je, bude mi 5, a říkám si, už sám sebe trošku znám. No. Si to troufám říct, teoreticky. A okamžik, kdy přijdu na to, že to není pravda, s tím se těžko srovnává. A teď ten příklad. Jo. No. Před rokem mi lékař řekl, hlídejte si cukr, máte jako zatím lehce zvýšený a tak. A já jsem si koupil takový ten čudlík, co si dáte tady do ramene, a on vám 14 dnů, než se unaví, nebo než ta baterka dojde, do mobilu posílá, jaký máte cukr. Takže oblíbená činnost moje, když se nudím, tak už nejdu prvně na Facebook, ale podívám se na cukr 5,3 nebo 6,1. A teď už mě to došlo a já jsem z toho nervózní. Já pociťuju nervozitu z toho, že nevím, jaký mám cukr. Je to normální? Ale jo, asi je dobré, aby ten doktor vám řekl, že prostě nepřeháně to s tou autoobservací, prostě tomu nepropadnout, že jo, prostě to, jako to pak, jako to je jako lidi, kteří mají problém, já nevím, se srdečním rytmem, no tak pak skončí, že vlastně celý den si drží ruce a kontrolují si, že jo, a každý odbočení prostě z normálního rytmu je deklasuje. No, já myslím, že je přirozený, že člověk má do jisté míry obavu o svoje zdraví, že si to hlídá, no, ale mělo by to mít nějakou mez, jako, jo, protože pak už vlastně i ta léčba, sledování se může se vymknout z ruky a ten člověk nedělá nic jiného, přestane normálně žít, že jo, jako. No to zase ne, jako. No ne, že v permanentním strachu, že tak to určitě by neměl být. No a tím se dostávám k tomu vašemu oboru. No. Není lepší zkrátka, jak říká spousta lidí, ty věci nevědět? Vy říkáte, dokud to jde ustát doma, protože spousta lidí říká, já nejdu k doktorovi, protože vím, že oni něco najdou. Jo. Navíc vy lékaři říkáte, že neexistuje zdravý pacient, že jenom špatně prolídnutý. Že? Tak jestli na tom něco není, jestli mě neprodlouží jako život, když to budu přehlížet. Tak víte co, to je zase daný povahou lidí, že některé lidi prostě dějí se vůle boží, že jo, a nechávají tomu naprosto volný průběh a jsou třeba i inteligentní a tohle je nějaká jako osobnostní vlastnost, že prostě říkají, jsou i doktoři, třeba urologové, kteří si nehlídají prostatu, že jo.
já nevím, jestli vy chodíte na kontrolu prostaty, já občas teda si to jako nechám udělat ty markry, ale znám řadu urologů, který prostě vědomě prostě tohle třeba ignorujou. To, ale to si teda zařídím. Možná, že znám špatný urology, ale vím, že oni říkají, hele, jakmile jednou na to přijdeš, tak se roztočí kolotoč, prostě různý. Tím nejsem proti tomu samozřejmě, protože jako zrovna ta prostata se dá chytit zavčasu a dá se nějak zasáhnout, ale ono vůbec přístup k té prevenci by měl taky být nějak prostě limitovaný, aby jsme prostě čtvrt života nežili jenom prevencema a hlídáním se sama sebe. No. To jsou šťastní lidi, kterým to je daný, že mají na to trošku nadhled a jako nechávají to v rukou někoho, nebo jo, ale jasně, jsou nemoci, které potřebují tu léčbu, to určitě. Abyste měl jako na mysli, že když sám třeba nějakou psychickou, z vašeho pohledu teda anomálie, začnete nějak sledovat, že no, že to není dobrý. Prostě to, že mě to najednou pohltilo, ten problém. Předtím jsem si vzpomněl, na kolik mám cukru v krvi jednou za rok. No. A teď si na to myslím každý den. Tak máte to tady v ruce, že? Nejste na to ještě zvyklý. Za rok to třeba už takhle nebude. No, no už to nemám v ruce. Ale když jsem to měl v ruce, protože to vydrží 14 dnů, tak jsem to měl asi třikrát za sebou, tak řekněme měsíc a půl. A takový rituálek, se ráno probudíte, podíváte se, co je novýho v mailu, co je novýho v cukru, co je novýho ve Facebooku třeba. Jo. A teď si říkám, pak jsem si říkal, není už to moc, jako? Já myslím, že pokud vám zbyl čas i na jinou činnost. Jo, to jo. Tak jako zase nehledejme patologii ve všem, to prostě. A vy jste mluvil o té prevenci, existuje proti té podzimní depresi nějaká prevence? No tak to jsou takový ty biorytmy, že jako jaro, podzim je vždycky riskantnější. Dává se to, vysvětluje se to mnohýma způsobama, že méně světla třeba a tak dále. Pan docent je kuřák, takže mám povolen. Ano. Ale je třeba zdůraznit, že to není zdravý. Teda, no. Není to zdravé a nekuřte. Ale berme to tady jako projev svobody, teda osobní, že na tom jsme se shodli. I když víme, že to není úplně optimální. No, nějaký, a víte, ten podzim, no tak víte co, tak jenom tak jako selský rozum, prostě tak jako padají listy ze stromů. Je to všechno takový pochmurnější, že no. Světla, jdete do práce, tma, vracíte se z práce, tma. A to mě vůbec nevadí třeba. No tak mě třeba jo. Jako, vám to vadí, jo? No není to takový rozjásaný úplně, že jo, jako jo, ve špitále je člověk vlastně od tmy do tmy. To sluníčko tak přirozeně nehledě na nějaký fyziologicky potvrzený vlivy, jako pozitivní na běh lidského organismu. Je to takový, já bych našel nějak úplně do buňky. Je to takový smutnější údobí, možná někdo má podzim zase rád, no ale většinově asi ten podzim jako něco končí, že jo? Určitý cyklus končí, no, jestli tak pak ten sníh to vylepší. Nejsem přesto specialista. Ale je to fakt, že jaro a podzim prostě jsou rizikovější a dá se vysledovat větší nápor těch depresí, jo. Pane doktore, jak je to v tomto s alkoholem? A když přijde pacient a řekne, já vám mám, pane doktore, ten podzim trošku takovou depresičku, není, ale když si dám denně jednou panáka, tak mi to pomůže. Tak co vy mu řeknete, jako? Ať to dodržuje? No jako přepije depresi. Je to první, nikdy se na to, když mi to ty lidi řeknou a jako musí to s tím člověk páčit. A vůbec jako vztah Čechů k alkoholu, jako když řeknou jednu skleničku, tak to musíte násobit, že jo, třema, že jo, no, jako vždycky. Když už začnou mluvit o tom, že to řeší alkoholem, tak je dobrý to násobit, jo. Věříte mě, že já vůbec nepiju alkohol, nebo mi to nevěříte? No, důvod vám to nevěřit. No, ale ne, že říkáte, vztah Čechů musím násobit, já vůbec nepiju. No, tak vám to věřím, proč byste lhal? No? No. No ne, tak abyste věřili v ostatním. No tak, když už tam někdo přijde a nechodí tam pokecat, tak on jim to kámoš, nebo prostě nějak nezávazně za mnou do práce, což se tam teda neděje, my tam pracujeme v první řadě samozřejmě, ale jako když už tam někdo přijde a mluví o depresi, tak se automaticky ptám, a zkusil jste alkohol, což je naprosto přirozený. Jako pro naší generaci, jo, ten alkohol může do jistý míry chvilku pomoct tou náladou, jako může rozpustit úzkost, může, dejme tomu, zvednout tu náladu, všichni euforizační účinek alkoholu, to víme všichni, že už od doby, kdy jsme se s tím poprvé setkali. Ale když už někdo trpí depresí a snaží se to přepíjet takzvaně, no tak je to jako moc špatná cesta. A to se děje, jo? To se děje samozřejmě. Říkám, pro moji generaci je to naprosto přirozený, že první, po čem šáhnou, určitě teda si nehledají někde na internetu psychiatra, psychologa, ale že prostě
se napijou, uklidní se, že jo, a ten euforizační alkohol prostě to se ví, jako i jak to nějakým způsobem funguje, je to přirozený. Ta mladší generace šáhá po něčem úplně jiným zase, že jo, ty se snaží to překouřit marihuanou, nebo si dají perník, nebo prostě těch, nebo spíše tam afinita k těm drogám, řešit to drogama, jako jo. Čili rozhodně, jako myslím, že normální psychiatr není to, jo, takhle, to není na místě, prostě to je pochopitelná reakce a ten člověk to zkusí, ale když už ten psychiatr mu řekne, hele, tohle je špatně, to prostě nepřepiješ, anebo pak budeš mít teda dva problémy, jednak depresi a ještě budeš závislý na alkoholu, tak by to měl jako poslechnout, no, aby měl by být férový k tomu doktorovi a říct mu to, jak to opravdu má, že jo. Lidi mají tendence to spíš nezdělovat, takže se to z nich musí tak trošku páčit, no. Když jsme u toho, je toto droga nebo není? No asi jo. Je to droga? No tak jako jsou abstinenční příznaky, že jo. Když se cigareta odloží. Nemám žádný. V letadle do Ameriky nemám žádný příznak. No tak my jsme se o tom kdysi bavili, je že zlatý lety, kdy v zadní část se dalo prokouřit a jako tak nějak jako... No, já to mám spíš tak, že než do toho letadla vlezu, teď už ani ne, ale tak jsem si říkal, a teď jako třeba 14 hodin a bez cigára, jako, no ale pak když člověk v tom letadle je, no tak už to prostě spíš mě vadí ta dílka, než jako, že bych si dal to cigáro. No. A potom ta krása, když vylezete a dáte si, no, tak to, dáte si ty dvě v rychlým sledu. No. Takový tak ty. To jako jo, no. A droga to je teda z... Určitě, droga to je, no. No ale já pořád tomu nemůžu věřit, že to je droga, když to nemění vědomí nějak. Ale tak droga nemusí jako nutně vědomí měnit. Jak to? No tak je na to závislost, že jo. No droga je takhle něco, co mě změní vnímání, ne? To bych takhle úplně jako ne, to bych takhle... Ne? Pozor na mikrofon tam máte. Jo, pardon. No to si myslím, že úplně ne. Tak lidi s obou třeba velice populární jsou ty benzodiazepíny a že by to měnilo vědomí, to určitě ne. A přitom je to extrémně nebezpečná závislost a velice rozšířená, podceňovaná. Nebo Stilnox. Ku příkladu, to není benzodiazepín, ale jako dá se to, co se týče toho impaktu jako do společnosti nebo to zobání, teda to jako určitě je to velice nebezpečný. Mm-hmm. No a hlavně se z toho slejzá, a to se všeobecně ví, jako slejzá, myslím tím, jako, že se to vyabstinuje, nebo prostě, že se to vyruší, to užívání těch léků. Některé lidi, kteří ví, o čem mluví, jako říkají, že to je daleko horší než třeba z heroinu. Jo? No a to jako je na hospitalizaci, nebo jak se to dělá? Hele, třeba mladí doktoři, ty jsou školení, no školení, kým jsou školení, náma teda, že jo, když se to učíme, no ale já jako říkám, bez těchto látek se ta psychiatrie neobejde, protože ty antidepresiva třeba umí srovnat depresi, ale těžko udělají něco s úzkostma, nebo ne do určitý míry, čili léče deprese jenom antidepresivem, je taková jako tvrdá škola. A oni mají vysloveně strach z toho tam ty benzodiazepiny dát, protože, a oni přitom jsou schopni rozpustit tu úzkost. Ale musí samozřejmě ty lidi být féroví zase vůči tomu doktorovi, aby řekli, kolik toho berou, kolik toho opravdu potřebujou, aby titrovat to na co nejmenší dávku, aby to pomohlo, aby toho nebylo víc a dávat si pozor na změnu tolerance. To znamená, že je nutné stále víc a víc těch léků brát, aby ten anxiolytický účinek byl. Myslím, že to je obrovský problém, tohle jako zneužívání těch látek. Že to... Tak když se podívat, co nám tady píšou občané, jo? Jirka Majkus, doufám, že na klinice pana Žukova je na rok 2025 připraven dostatek volných postelí. 18+2. Pro nám všem dobře známe obvykle podezřelé, to je takové humorné. No, ale když jsme u toho, tak teď jsem slyšel, jak římal Babiš ve sněmovně, že není dostatek lůžek psychiatrických. Mě jenom zajímá, ten pán, on přeskočil jeden rok, teda jako, on ten příští rok ten bude dobrý a teda a on už se chystal na rok 25, nebo se uklep. No, spíš, rozumíte, to bude rok, kde budou dvoje volby, respektive budou hlavní volby. Takhle on to myslí, jako, že to... tak si to já čtu, no. Hmm. No tak postele jsou. Jsou, jsou není to postele, taková katastrofa. Jsou, jako není to úplně na doraz, no. Spíš doktoři nejsou, no, to je větší problém. Jak to? Není to populární obor? Nevím, medicína vůbec, jako
dřív, jako když já se šel na medicínu, tak to bylo vysoce prestižní povolání, které mělo společenský, že jo, ocenění a tak dál a tak dál. A dneska, já nevím, za nás to brali tak nějak 1:4, a dneska myslím si, že ten zájem jako není takový jako. A co je zvláštní teda? Snad to bude genderově korektní, jako kluci nechodí studovat medicínu. No. Ten na kroužek jsou dva chlapy, tak to taky o něčem svědčí. To povolání asi ztratilo trošku přitažlivost pro chlapy. Nevím, z jakého důvodu. No. To je zajímavý. Lukáš Puverle nás zdraví z Nyčepingu, to je ze Švédska, a posílá 27 švédských korun. Martina, zdravím po dlouhé době, skvělý výběr hosta. No. Poslední dobou je čím dál víc psychopatů a lidí v depresi. No a to jste říkal, že je stejný zhruba. Já si myslím, že těch psychopatů, že to číslo jejich, nevím, jako jestli je na to nějaká studie, abych zase... Já si myslím, že jsou hlavně víc vidět teda, jo? Jsou víc vidět. A bohužel ty psychopati se pohybujou v politice. Jsem dalek toho, abych podle toho, když někoho vidím na volbě, prostě říkal, to je psychopat, že to si myslím, že vůbec není na místě, ale takhle by psychiatři neměli podle toho, jak se člověk prezentuje v televizi. Ale jo, jako ty lidi jsou víc vidět, více vnímáme. Nemyslím si, že by to bylo jindy nějak zásadně jiný, ale jsou prostě víc vidět a my víc vnímáme jejich aktivity, že můžou mít dopad do našich životů, jako jo. Takže z toho možný, tak Radkin Honzák, že jo, ten jako o tom hezky mluví v celku. On to bere tak jako paušálně, že nám vládnou psychopati, že jo, to se můžeme dostat k tomu, proč ty lidi do politiky jdou a tak dále, já nejsem sociolog, nebo to prostě musí, je to určitý typ lidí, který má tuhle tu potřebu, že jo. Já jim nechci podsouvat, že tam jdou všichni kvůli tomu, aby jaksi, jo, věřím, že jsou mezi nimi lidi, kteří mají prostě potřebu nějak nám vylepšit podmínky k životu, no ale tak jako jsou mezi nimi určitě takový, kteří hrajou na sebe, no. Lidi víc v depresi, jo, já si myslím, že v té postcovidové době tam NUC, jako Národní ústav duševního zdraví, ty se tomu věnovali jako a ty v souvislosti s covidem jako incidenci deprese jako zaznamenali jako větší, no. Tomáš Ježíšek nám píše, co myslíte, pomlčka psychiatr je už prostř vůle ke startu, rozumíte tomu? Je už prostř vůle ke startu. Na startu. Nerozumím tomu. Tak ale poslal 49 korun. No a tak třeba nám ještě... Tak si zaslouží odpověď, ale tak... Třeba nám napíše. Upřesní nějak. No. Dobře. Pan Pipiš, dobrý večer, pane docente, ADHD v dospělosti zjištěno před 50, dá se s tím něco dělat, je medikace účinná? No, tak tam jako došlo, myslím, posunu vnímání tyhle poruchy, ono to bylo spojené hlavně s dětskou populací, že jo. Teď se ale ví, že teda u spousta lidí to nemuselo být diagnostikovaný správně v dětství a samozřejmě ADHD v dospělosti existuje. To je ten autista, jo? Ne, to není autista, to je porucha pozornosti, jo, prostě dyslexie, dysgrafie, takovéhle ty věci, tam všechno spadá, je to poruchy chování, jo, a tak dál, to tam všechno může být. A jasně, ta medikace v podstatě funguje i u těch dospělých lidí. Mm-hmm. Je stejná jako u těch dětí teda, no. Jo, už to tady máme od Tomáše, je to prostředek vůle na startu, tedy že vůli to musí začít a prostředek je psychiatr. To je naprosto přesný. Je vidět, že pan Ježíšek... On se tak jmenuje. Tak jmenuje, jako se na to dívá správně. Jako, myslím si, že vůle toho člověka se dá dokupy, je naprosto rozhodující a když nechce, tak to prostě, tak ten psychiatr, i kdyby to byl gigant, tak si myslím, že to udělá. Když ten člověk nechce, tak se mu prostě pomoc nedá. Plus zázemí, že jo, to si zase ty lidi nemůžou naordinovat, že budou mít prostě zázemí a krytý záda, že jo, ale jako ten člověk prostě musí chtít, musí válčit. Dobře, jak spousta lidí nechce, ne? Někteří to prostě zabalí a pak je to jako smutný, protože vidíte u těch lidí takový zlom, že už prostě, oni už nechtějí, no. Nechtějí.
Samozřejmě my se zkoušíme to farmako, psychoterapii nějak nastartovat, prostě tu vůli nějak posílit, že jo, ale pak taky vidíte lidi, kteří jsou už prostě zlomený a kteří už nemají prostě nemají sílu, což samozřejmě nevede nějak tak k terapeutickému nihilismu, ale prostě ta vůle je tam šíleně důležitá. To je dobrý musí vlastně, jít, no. Jak říkáte mezi řádky, že existují nějaké prášky na vůli. No ne, no tak musí se tomu nějak pomoct, že jo. Jako abulie, teda to je náš výraz pro ztrátu vůle, no tak to je projev deprese, že jo, čili tady jako jednoduchá, selským rozumem, antidepresiva by mohly pomoct, no. Dobře, ta vůle obecně v jakýmkoliv aspektu našeho života, no, tak to nás může potkat v kdečem, jo. Já bych každý den měl cvičit, ale nemám na to prostě no, vůli, jo. Jsme tam podobně, no. No já vím, tak že bych přišel k vám, byste měl nějakou kartičku, já bych si vyzvednul v lékárně něco a ono to tu vůli posílí. No nevím, jestli antidepresiva by vás nakopli jako ve smyslu, že byste začal cvičit, no. Prostě je to o vůli si uvědomit, hele, musím proto prostě něco udělat, jako. Všechno za mě neudělá doktor nebo prášek, jo. Musím chtít prostě. A to ty lidi, je to zase chtít a vůle, to je něco jiného, jo. Prostě, ale ta vůle, když je to patologická ztráta té vůle, no tak je to problém medicínský, no. Takže jo, já myslím, že to není jako úplně prohraný, ale fakt je, že jsem viděl stovky lidí, kteří prostě to zavalí. Mm-hmm. Teď nevím, v které knižce, buď to Děti ze stanice Zoo, nebo Memento Radka Jona možná, tam se používal takový termín rakovina vůle. To si že, nebo to Radek Jon, nebo? Někdo to z těch autorů říkal, že drogy, že to je rakovina vůle. Že prostě začnete na drogách, on vás to vtahne a děláte, co děláte, tak tu vůli nezlomíte. Rakovina vůle, pamatuju, že tam tak říkám. Myslím, že to je zrovna v tom momentu. Je na tom něco? No tak ten heroin. Malhovzo, že jo, tak to je heroin. A Rekion. To je pervitin. To je piko. A to teda musím říct, že já už jsem tenkrát pracoval, když to vyšlo, tak jako tam je třeba tomu připsat jako prioritu, že to téma otevřel, jako jo. Fakt je, že takový ty starý zkušený pervitinisti, který tady byli už za bývalýho režimu, tak ty se tomu popisu jako tak trošku smáli, jako že to je takový amatérský, no tak panu Janovi chyběl ten osobní prožitek, ale jako že to vůbec otevřel, jako nesmírně dobrý. No, u těch heroinistů, když ty lidi přestane zajímat sex třeba, že jo, vůbec. Jako je to nade vším prostě, že jo. Nebo crack, že jo, expandovaný kokain. To je 1000 orgazmů. Tak rozumíte, tak jaká vůle potom? Je to nejkratší cesta se dostat někam do rauše, tak proč zkoušet běhat stovku za 5 vteřin, teda jako obrazně, jako jo, a trénovat každý den, když si prostě můžu šlehnout a jsem tam, že jo. To je to ale špatná cesta, samozřejmě. Jo, to. Tak Ondra nám píše, jak vás tak poslouchám, lituji, že nemám psychiatrický problém, nebo o něm zatím nevím, protože k panu doktorovi bych se s chutí objednal, jste super. No to je dobrý. No. Myslíte, že existuje vůbec nějaký člověk, který je úplně psychicky zdravý? Já myslím, že jo. Jo. To je dár. To je prostě dár. Za kterou ty lidi by měli být vděční, ale oni si zase... jsou to třeba lidi, kteří paradoxně teda teď mě napadají, jako možná, že nemám úplně pravdu, ale jsou to lidi třeba, který i mezi doktorama jsou takový, který na psychické problémy vůbec nevěří. Jo, no fakt, jako berou to prostě, že to je něco, jako nechápou, že třeba ty lidi s tím nemůžou nic dělat, že jo. A jsou v pohodě. No a jsou takový mezi náma, jsou normální populaci, že jo, určitě jsou takový. A kolik to je třeba, je to polovina lidí? No, nevím, to bych střílel od boku, jako kolik se jich cítí úplně happy, jako furt. Víte co, tak doba je těžká, že jo, ale nebudeme pesimistický při neděli, prostě je toho hodně na ty lidi, jo. Je na ně naloženo víc, než třeba zvládají, ale to ještě nemusí být furt ještě deprese, že jo. Já si myslím, že nejsme jako národ, který by byl prolezlej tou depresí skrz náskrz. A to nějaký národ je?
Já si myslím, že abychom tady nezaměňovali věci, jo. Na ty lidi je toho skutečně hodně. Že? Minule, když jsme se tady potkali, to bylo po covidu, že? Tak no. Ten s těma lidma zamával. Že? No. Teď máme za humny nějaký boj, jo. Teď se řeší, kolik bude stát plyn a takový. A prostě ty lidi tady určitou dobu, že? Celý ten z mého hlediska teda nešťastný socialismus, ten z nich řadu prostě problémů snímal, nemuseli to řešit. Že? A teď prostě jsou v džungli, jsou na to sami. Ale to už se přepisuje z generace na generaci, že prostě určitá jako pohodlnost těch lidí nebo prostě neschopnost se něčemu sám za sebe postavit, ta je menší než si myslím třeba u Francouzů, jo. Takže na ty lidi je toho prostě moc a oni neví, co s tím, že jo. No, se vším. Myslíte, že v podvědomí těch lidí, podvědomí takový jako pojem z vaší profese, že podvědomí je něco, jako že si říkáte, o pár stovek kilometrů dál je válka, nebo ten, kdo s tím nemá žádnou ani zprostředkovanou zkušenost, tak to nevnímá? Co myslíte? Víte, co je hrozný, že to se člověk i sám přistihne, jako před rokem, před dvěma, než to začalo, tak kdyby nám někdo řekl pár stovek kilometrů, no tak si řekneme, Jesus. A jsou to dva roky, no a život je dál, že? A lidi to přestávají vnímat jako nějaký bezprostřední ohrožení. No tady takový to klasický, prostě člověk si zvykne i na šibenici, že jo. To prostě jako funguje. Je to jeden z základních, což ne, já neříkám, že to je správně, jako jo. Ale zase, co nemůžu změnit svým chováním? Jistě můžu třeba tady v tom konkrétním případě nějak pomoct, ale do čeho nemůžu zásadně zasáhnout, tak je dobrý to z té hlavy prostě vypustit, protože nemůžu stát a prostě mít celou tíhu světa na zádech, protože to mě udusí, že jo. Takže a takových starostí to se nebavíme jenom o té válce, která je pár stovek kilometrů, že teď máme. Vidíte, jak je to ta flexibilita těch lidí reagovat na to, ta je obrovská, že tak teď máme Izrael, že jo, který to válcuje všecko a najednou Zelenský jako kdyby nebyl, že jo. To je prostě hra velkých kluků, což teda při vší úctě k nám obou, to si takhle můžeme se pochválit, že my si nic nenaděláme, že jo. Čili je dobrý k tomu přistupovat. Říkal jsem si, jestli to pro vás je třeba nějak osobní vzhledem k tomu vašemu jménu. Ilja Žukov, že? No, tak s tím jménem já jsem jako, zase mám odmalá, že jo, čili jsem se na to už zvykal, jako zažil jsem spousta srandovních, jako už od útlýho dětství, že jo. To jméno mělo v určitý etapy mýho života, mělo i takovou paradoxní výhodu, že jsem chodil třeba do školy, tak oni nevěděli, že jo. Je to ruský jméno, pochopitelně, tak zase za toho socialismu tak jako no, nevěděli, že jo. Zase v rámci té invaze jsem se zase setkal jako zase s reakcema, jako třeba po 68. se setkali mý rodiče, kterým třeba otcovi, který teda s komunistama neměl nic společného. A děda byl bělogvardějec, jo, čili tam je to daný celkem ty postoje, ale neprodali auto, že jo, tak to v takové situaci samozřejmě nejsem, ale jestli na ten konflikt reaguju nějak jako osobnějiš? No, jestli vám to tak nějako... Osobnějiš to ne, protože já jsem se v Praze narodil a považuji se jako za Čecha, jo. Ale asi ta šroubovice nějaká, ta genetika, to tam asi bude. A já bych doporučoval lidem, jako ruský uvažování Rusů je nám vzdálený, jako jo, jejich mentalita je jiná prostě, jo. Čili z našeho pohledu některé absurdity, které my vnímáme jako, že prostě nemožný a prostě, že tam uctívají někoho jako cara a tak dál. Jo, oni to tak prostě mají. Mm-hmm. Jo? A to ruství je u nich nade vše. Jako jo? Já neříkám dobře nebo špatně, ale do toho se Čech těžko vžije. Jako, jo? My zamáváme tou vlajkou, když vyhrajeme hokej. Ale nějaká národní hrdost, já ji tady moc jako, bohužel teda nevidím, jako jo. Takže to je jenom jedna z mnoha jako rozlišností jejich uvažování a našeho uvažování. No, je to samozřejmě hlubší a jestli je to, víte co, oni třeba i lidi, kteří byli komunismem tam těžce postižený, vemte si Solženicyna, za žádnou cenu nechtěl Rusko opustit. A byl to vlastně jeden z poradců Putina, že?
bylo nedávno, nevím, já teď nevím, jestli ještě naživu. Ale... Než Solženic je nedávno zemřel. Jo, čili to je té geneze prostě jako nepochopitelná, protože to ruství je prostě nade vše, jako jo, my to nechápeme. To, jak se chovají, to já nejsem kompetentní k tomuto jako hodnotit, některé věci by se prostě zkrátka dít neměly, že jo, no. To bez pochyby. 3. srpna 2008 zemřel. Zemřel, no. Tak toho Putina ještě na cestě vzhůru stihnul, že jo. No, ale mimochodem, to je ještě poslední věc k tomu, to Žukov je taky jméno slavného generála. Jo, oni s dědou jako dokonce se narodili ve stejný rok, začínali teda v armádě vlastně plus minus podobně, akorát, že děda teda, on vlastně maršál teda, že jo, začínal taky jako bílej. Akorát, že přestoupil do jiného klubu, no. Jasně. No, pojďme zavadit teď, počkejte, někdo tady píše ještě, existuje naopak nějaký prokazatelně happy národ nebo stát, kde je psychických nemocí méně, kam se odstěhovat v důchodu, v závorce píše Adam. No tak jako ví se, že třeba ty středomořský národy, na rozdíl od těch ugrofinských, jako je Maďaři, Finové nebo ty Severani, tak jsou takový veselější, že jo. A tuhle jsem se bavil někde, kde teda rozhodně je vidět, že to nemusí souviset ta pohoda s nějakou ekonomikou nebo prostě s ekonomickou úrovní. Vemte si Indy, jako jo. Já když jsem tam byl, tak jsem byl překvapený a to určitě nebyla hra pro turisty. Ty lidi vypadají jako, že ten svůj úděl berou, i když chodí bosí, jsou špinaví. Ale prostě perou to, jestli to je náboženství daný, jako neviděl jsem tam nějaký zachmuřený tváře, jako můžu vidět tady, kdybych teda jel ráno tramvají každý den, že jo. Mají to jinak nastavený, no. Mm-hmm. To náboženství tam asi hraje roli, jo, ale že i s tím málem prostě si žijou svoje životy a... No a Američani? Teď přijete do Ameriky, jako oni jsou všichni jako happy a jako to vás... si myslím, že je do určitý míry show, že jo. Že jako, to je show? No, určitě. To určitě. Oni jsou jako takový hodně, jako trošku přehrávají, že jo. To asi jako, když potkáte, máte kamaráda Američani a on se vás prostě od ucha k uchu ptá, jak se máš a ono ho to vlastně nezajímá, že jo. No. A u toho se směje a no to... Jako často třeba v Americe v hotelu, když tam přijedete po několikátý, tak ty recepční a tak, tak oni říká, co doma, všechno v pořádku a tak. Jo. A za 5 minut vám řekne, a jak jsem ze Salvadoru lítáte, prosím vás. Jo, že oni mají jako, se prozradí potom, že jsou takové zvláštní věci, no. Počkejte, Salvador, jako je to... To jsi spletla s někým, kdo tam lítá ze Salvadoru. Jo, takhle. V tu chvíli. Takže ona projeví tu účast, jo. Projeví to kamarádství, ale v zápětí zjistí, že... No, vy jste soudní znalec, pane docente, co jste kdy jako soudní znalec viděl nejhoršího? Něco, co jako, co mě nejvíc šokovalo. Co jste jako viděl, se říká, to snad není možné. Jako chování lidí, jak se chovají. No, víte co, chování lidí, jako tam je dobrý si uvědomit jednu věc, že tam často prostě nepřijdete motivaci. Teď se nebavíme o těch nemocných, protože to jsou vlastně většinu teda těch nejhorších, jsem vám to tady zasvěnil trošku. To tak. Těch nejhorších jako trestných činů násilného charakteru. Tak to se týká psychopatických osobností, že jo, narušených osobností. A tam jako často, a to bylo, jako když jsem se s tím setkal poprvé, tak to bylo šokující, že vy vlastně nemůžete se ani empaticky nějak, jako tam je jako vždycky základ psychiatrie, a jo, empaticky vcítit se do toho člověka, protože to prostě nepochopíte. Ty motivace prostě jsou nepochopitelné. Takže tam je nutný to brát, má to tak. Prostě má to jinak než my. No, třeba chybí vyšší city, to znamená, že... a teď to přesunu, ptal jsem se na to, co mě nejvíc šokovalo, tak to byly ty dětské diagnostické ústavy, anebo kde se pohybili mladiství 12, 13, 14 let v Brazi. Ten totální anetismus, že mu to nějaký pocit viny vůbec, jako ptáme se, proč se ho třeba bodnul do břicha, že jo, takže to přežil, nebo v některých případech nepřežil, on říkal, no nechtěl mi dát hodinky, a říkám, no ale to člověče není přeci důvod, ne? No ale on mě nechtěl dát. A tím to je pro ně uzavřený, že jo. No, tak to je, jako to člověka z toho trošku mrazí a hlavně to není řešitelný, jo. Tam nějaká psychoterapie nebo farmakoterapie, ten člověk bude celý život stejný. To znamená, až vyleze z toho diagnostického ústavu, tak je to časovaná bomba, že jo, tyhle lidi, no. Mm-hmm.
No a co vlastně ten soudní znalec nakonec u těch, řekněme, lidí, kteří jsou v nějakým tom trestním řízení, co nakonec může odhalit? Protože toto, co říkáte, zní takovým malým procentem skoro jako obhajoba. Že to tak má, no? No tak ale zrovna tyhle ty psychopati, to říkám špatně teda, ty poruchy osobnosti, no tak ty zrovna jako v tom našem systému, jako to není žádná úleva v vozovce. Ty jsou zodpovědní za to, co dělají, jo? To se nezohledňuje, je to tady takhle nastavený, čili oni ví, co dělají, ví, že by to neměli dělat. No a prostě a neovládnou se. Mají to prostě nastavený jinak, ale nějakou úlevu v vozovkách od soudu. My soudu něco navrhujeme, no a soud to rozhoduje. My, prostě jak říká kolega docent Pavlovský, že, tak on vždycky říká, my, jako ten náš posudek je jeden z mnohých důkazů, že, čili se to tady v Čechách se to taky přeceňuje trošku a ty soudci si tím často krejou záda, myslím až nadbytečně, protože třeba řádově těch posudků psychiatrických je u nás oproti severským státům řádově víc, jako, jo, takže no. No, takže myslíte jako, že jsme tam o to, aby jsme těm lidem jako jakoby pomáhali, jo? Nebo... Ne, to bych neřekl, ale to není, ne. Ten člověk, laicky řečeno, který vidí do duše, tak proto bude mít pro nějaký druh trestné činnosti, no pro nějaký konkrétní čin víc pochopení, asi, bude umět zabrousit třeba k té příčině, bude mít pochopení nebo vysvětlení, než laik, který notabene třeba nějak do toho zainteresovaný, že jo? No tak máme nemoci, určitý nemoci, že jo, z toho našeho, z té mezinárodní klasifikace nemocí, který predikují vyslovně, že ten člověk není schopen jako v té realitě se pohybovat normálně a normálně tam reagovat, jo, takže tam samozřejmě jako vyhodnocujeme jako člověka, který není schopný prostě reagovat adekvátně a tam v úvozovkách ta úleva prostřednictvím soudu třeba změnění trestu nebo exkulpace dokonce. To je na soudu, že? My jim něco nabízíme, oni obhájíme si to, neobhájíme z jejich hlediska. Oni rozhodují, jako jo, ty znalci, ty tam něco nabízí. No víc pochopení. No ano, určitě se... Je to blbý slovo pochopení. Ne, já jsem se setkal opakovaně s tím, že když udělá někdo nějakou hrozivost, takže lidi mají tendence třeba nerozlišovat, jakým typem nemoci jo, trpí. A říkají, no tak takovýhle patří do kriminálu a, jako, a vysvětlit to těm lidem, a to můžou být třeba i kolegové doktoři, jo, psychiatři teda ne, ty myslím, že mají trošku náhled, ale ne psychiatři, říkají, no ale tak tohle, no tak snad jako vězení, že jako, jo, tak jinak to u nás funguje, je, legislativně je to jinak nastavený, čili v civilizovaných zemích, jo, je to takhle prostě, že člověk, který je nemocný a neví, co dělá, proč to dělá, není schopný se ovládat, on tak by neměl být trestaný. Ale léčený, ale ta společnost tam má zase řadu takových pojistek, aby tyhle lidi mezi náma neběhali, že? Jako ochranný léčení, ústavní, detenční ústav, že? Takže jsme schopni na to nějak, nebo ta společnost je schopná na to reagovat. Rozhodně to znalectví není obrana lidí, kteří páchají nějakou trestnou činnost. A to určitě ne. Když dostanete to zadání udělat odborný znalecký posudek na nějakou osobnost, na jeho chování, tak to spočívá jenom v té rozpravě s tím člověkem? Nebo no, je to nějaký přístroj třeba? Jsem tuhle přednášel, to se jmenovalo forenzní psychologie, jo, to psychologové teď třeba nebudou rádi, ale jak ten psycholog, tak ten psychiatr, si myslím, ten psycholog má, tak to je absolvent filozofické fakulty, my jsme doktoři, jo, tak to je zásadní rozdíl, ale v té psychiatrii nebo v té forenzní psychiatrii, forenzní psychologii, tam jako myslím alfa omega je skutečně, jaký s tím člověkem navážete kontakt a co ten člověk vám řekne, mimo to, co ty psychologové mají navíc k dispozici na rozdíl od nás, testové metody. Protože já si myslím, že i ty psychologové si udělají nějaký obrázek a ten se, pokud ten psycholog, forenzní teda, jako soudní psycholog, tak se od těch testových metod moc neliší, jo, oni jsou, ale tím nechci umenšovat, jak my je samozřejmě využíváme na potvrzení té diagnózy a to je zase daný tím, že soud, si myslím, že se na ty psychologické vyšetření, které jsou forenzní, podpořený těma testama dívá jako na něco, co je jakoby objektivnější, no a o tom se dá diskutovat, já jako z praxe si myslím, že to tak úplně jako... Dobře, ale ten proces, jako si nemůžu představit. No ten proces, no tak s tím člověkem, bavíte, je to věda samozřejmě, že jo, navázat s ním nějaký kontakt. A on ví, že mluví se znalcem?
No jasně, to je vaše povinnost se mu představit a, my, představit a říct, za jakým účelem je vyšetřovaný. No a tam jako často třeba narazíte už jako, jako proinstančně na to, že on vůbec nechápe, jako, proč se s ním baví doktor, že jo? No tak pak asi něco není v pořádku, že jo? Pak se může bavit třeba o mentální retardaci, který vůbec neví, jaký to vyšetření může pro něj mít konsekvence, jaký to může mít pro něj dopad, že může být třeba exkulpovaný, jo? Takže ten to vůbec nechápe. No pak to řada lidí chápe a zásadní rozdíl jako v přístupu k těm lidem je, že když jako psychiatr přijdete do kontaktu s pacientem, tak tam já vždycky říkám, jako to, každému to zdůrazňuji, těm mladším teda, jo, nebo věřím, tady ty potíže, věřím, můžu si myslet třeba někde tady vzadu, třeba důchod, jo, nebo nějaký únikový tendence, ale věřím. Zatímco ten soudní znalec, ten to má vlastně obráceně. Tam je na místě nedůvěra, protože samozřejmě oni ty lidé ví, jo, pokud disponují nějakým intelektem, že tohle je ta šance, jak se z toho nějakým způsobem dostat. Čili tam jako je na místě velká opatrnost a pečlivost při tom vyšetření. To ne, že by se vyšetřovali tam ty nepečlivé. Ale musíme tam zvažovat tu možnosti simulace daleko více, než je to pacient. Jo? Takže takhle. Takže asi... Ale hlavní instrument, k tomu jste asi mířil, je ten rozhovor, to určitě, prostě. No ne, já si představuji, jestli instrument může být taky ten detektor lži, nebo... No tak nějaký, se používá, jako, ale nevím, je to jenom, všechno. Já nevím, jak tomu říkají policisti, je to nějaká, abych to teda nepoplet, jak oni tomu říkají, je to, co si, co jim může ukázat směr, ale v této republice to není braný jako důkaz, že jo. Ve Spojených státech myslím, že to používají, že jo. Ale to nejsem si jistý. Pak jsou velký přístroj na ty sexuologické vyšetření. No tak tam, jasně, tam se bavíme o té faloplatismografii u chlapů, vulvoplatismografii u žen. Tam se to bere jako objektivní metoda. Ale zase jako v té psychiatrii, v té psychologii, v té sexuologii, tam jako říkat o něčem, že něco stoprocentní. Víte co, je to prostě zatížený subjektivním přetavením toho, co zaznamenám. Jo? Čili vždycky tam může být chyba. Mm-hmm. Nějaká v té úvaze, i tu falopletismografii, když budete jogín, víte, v čem to spočívá v to vyšetření, falopletismografický. To se, když se zvažují sexuální deviace, tak je jeden z důkazů, pokud ten člověk se k tomu teda nepřizná, k tomu deviantnímu chování, tak je, že je vystavený expozici nějakých obrázků. Jo, který... spirálka. Co? Spirálka. Může být spirálka, jsou různý modely, jo, jsou různý modely, ale v podstatě jde o to, že ten orgán patřičný, mužský, prostě zbytní, že ten člověk je zrušený. No a někdo se zruší, když vidí sekírku v hlavě, že jo, a někdo, když vidí prostě dospělou ženu s těma sekundárníma vyvinutýma pohlavníma znakama, a někdo se zruší, když vidí prostě pětiletý dítě, že jo, čili to nějakou výpovědní hodnotu určitě má, no. Je to spolehlivý? Já nejsem sexuolog, já si myslím, že výpovědní hodnotu to určitě má, ale nesmí se to prostě přeceňovat. Vemte si, že se to třeba dělá, když jsou ty lidi už třeba obžalovaný, tak jenom ta reaktivita toho člověka je minimálně ovlivněná tím, že vedle něj stojí dva, teď jsem nechtěl použít takový to slovo bachař, no prostě... Dozorci? No, ty, co dělají ve vězení a jsou to teda, no bachaři jsou, ale... Justiční stráž, nebo prostě ty, co ho přivedou. Ano. Jo, takže je to taková situace neúplně standardní, jako jo, když vedle vás budou stát nějaký uniformovaní, tak takže jak si schopnost se vzrušit, asi bude nějak tím znamená. Ale to by zase záleží, kdo to čte, ty výsledky, jak to reprodukuje a tak. No to. Ale jo, myslím si, že to je metoda, která má svý místo. Jako, a to třeba tam ten přístroj máte na Karláku? Jo, určitě. Jo. Zkusil jste to někdy? Jako na sobě? No, no to jsem teda neskusil. No ze zvědavosti bych první den bych... že bych třeba reagoval na tu sekírku v hlavě. Jako, no ne, to ne, třeba by to bylo nějaké překvapení. To si myslím, že... Víte co, jsou lidi, kteří třeba jako fakt o sobě nechtějí vědět, třeba jak jsou orientovaní. Mm-hmm. Jo? A může ten aha zážitek přijít až poměrně pozdním věku, jo? Celé život to můžou nějak potlačovat, nějak to pytlikovat, ale jak klesá to libido, no, tak ono to čím dál tím vyhraží. A on, ale já jsem teda vlastně nezažil nikoho, kdo by to sám na sobě chtěl zkusit, jo. Ježiši Kriste. No tak asi se to nějak, ten přístroj se nějak titruje, že jo? Čili tam zdravá populace, jo, na šturácích se to dělá, to určitě existuje, ale že by někdo sám
Jo, my to třeba používáme a to je zajímavé, že třeba přijdou za mnou kamarádi, říkají, děvče chodí s chlapcem, no a chodí s ním 5 let a nic, no, tak. Jo. Říkám. Jdeme na to. Doporučím to na ty lidi, nepřijdou, čili je jasný, že se toho třeba sami bojí, anebo že to tak může i být. Není to bolestivý, ne? Ne, nebolí to. Nic se nikam jako nestrká, nic se... Ne, normálně se, no, elektrody připevní a... Tak, prosím vás, tady nám píše, pane docente, Tomáš Nevoral, dobrý večer, Xavere další super host, zdravím kamaráda Iliu. Ano, toho člověka znám, Tomáše, tak... Je tady i fotka. Ho zdravím, no tak tam já zase nedohlídnu, že jo. Tomáš Nevoral. Akorát vidím, že Tomáš trošku přibral, teda, no, tak. No, dobře. Díky nemoci v rodině jsme poznali mnoho psychiatrů a psychoterapeutů i pana doktora Žuková. A on je velmi výjimečný, tedy někdo svým lidským přístupem. S radostí posílám pozdrav. No, tak teda děkuju. No. A takový reference mám já na vás. A mně v tom není jasná jedna věc, promiňte. To je pochvala, to no, musíme komentovat. To, za to já děkuju. No. Ale mi není jasný, to, že vy tam jste v té nemocnici nebo v ambulanci, jak se mu říká, nevím. A jak to děláte, abyste si prostě ty starosti, ty stavy těch lidí nepřines domů částečně? No, jakmile, já začnu takovou obecně, když vidím na nějakém kolegovi, že si tu práci takzvaně bere domů, jo, tak s ním jdu třeba na cigáru, pokud je to kuřák. Nebo prostě si s ním a říkám, buď to se ti to povede oddělit, nebo jdi od válu, jako. To nejde si brát domů prostě. Jo. Jsou třeba faly, ty forenzní, jo, který v té hlavě sedí, ať chcete nebo nechcete od něčeho, nejste schopný se oddělit. Ale většina doktorů jde začne dělat medicínu, že, s tím, že prostě těm lidem pomůže a pak je samozřejmě konfrontovaný a v té psychiatrii zvlášť, že to běh na hodně dlouhou míli a že ten výsledek je hodně nejistý a teď se tím trápí a trápí se tím po pracovní době. To je špatně, prostě to je to převálcuje, jo, takže musí si najít to nějakou... To je strašně těžký na to nemyslet. Musí se to ten člověk naučit prostě. Buď je mu to daný, to není, že by na to kašlal, jo, to vůbec ne. Ale prostě nemůže si to nosit domů, protože pak by ho to prostě převálcovalo. No. No ale... Angličani nebo anglosasové na to mají takovou, myslím, velice výstižnou. Empatie ano, ale sympatie nikoliv. Jasně. To tam nesmí být, jako, jo. To ne, že bych to člověka neměl rád, ale prostě, jo, empaticky, ale nemůžu tam do toho vnášet nějaký osobní, to nejde, jo, to je asi jako kdybyste chtěl léčit příbuznýho třeba, to není vhodný v té psychiatrii. Ani kamaráda bych nedoporučoval. Jo. Ty vztahy se naruší, že jo, to už to nikdy není, jako to bylo předtím, nebo ve většině případů, mám tuhle zkušenost, čili... Tak. Dobrý no den. A jako výjimečný svým lidským přístupem, no tak ono zase pro lidi ten můj přístup jako nesedí, že jo. Jak to? A irituje to. No tak nevím, tak každý je nějak, že jo, já se třeba těm lidem se k ním dostávám blíž, protože když získáte jejich důvěru, tak se od nich daleko víc dozvíte, my do té hlavy nevíme, čili co on vám poví. No tak to je výsledek toho, že má ke mně třeba tu důvěru a tu můžu získat, anebo na někoho můžu působit takovým dojmem, že se prostě sekne. A nedostanu z něj nic a nechce mě. To se stalo už? Ale jistě, že jo. A je to v té psychiatrii naprosto normálně. A když jsem začal dělat, tak jsem byl třeba no chvilku pyšnej, ale pak mi došlo, jak je to všecko relativní. Že třeba já jsem opravdu byl v té práci asi 14 dní a tam nějaká, teď nevím, jestli to byla, myslím, že to byla pacientka, říkala, toho chci a vlastně eliminovala z té práce daleko zkušenějšího jo, člověka. Ale v té psychiatrii to takhle je. A jenom hlupák na to reaguje tak jako prostě, jak bych to řekl, že se o to dotkne, jak může. Ale oni mezi sebou, jo, to může být absolvent školy, ale ten člověk k němu má důvěru a to je základ prostě, jo, čemu daleko víc řekne. A pak se zezadu dá třeba tomu klukovi nebo té doktorce, teda doktorovi nebo doktorce, nějak pomoc stran té terapie, ale když ten pacient chce toho člověka, pokud to není takový, který to mění každý den, víc stříc, to není žádná prohra, prostě někomu nemusím sedět, stylem třeba oblíkání, nebo rozumíte, čímkoliv, jak mluvíte, to jo. Jasně, že jo, je pro lidi, kterým nesedím, to je jasný, to k tomu patří.
Tak dobrý den, pane docente, můj syn 42 let pije delší dobu alkohol, pomlčka tvrdý i pivo. Jak se zbavit závislosti, dokáže to sám, se ptá, je možné objednat se k vám, vidíte, už je tady ta důvěra. Jsem z toho nešťastná. No, tam tady jen, já nejsem adiktolog teda, že, ale samozřejmě tam nám prochází, ten alkohol tento šíleně komplikuje léčbu těch psychických poruch už z toho důvodu, jak jsem vám říkal, že ty lidi první po čem šáhnou, to je ta autosanace a to je alkohol. Jsme taková země, že? Že k tomu máme pozitivní vztah. No, a co jí doporučíme? Musí chtít, ten člověk musí chtít, jako jo, to je podmínka té léčby, ten musí, ne pod tlakem rodiny, já jim vždycky říkám, neděláš to, nebo neděláte, vykám jim samozřejmě, neděláte to kvůli manželce Anče, nebo rodině, nebo tátovi, kvůli sobě. Proč je nutný si vykat s pacientem? No, jednou jsem u soudu byl dokonce nařčený, jak to, že si tykáte. Pokud, víte co, pokud ten pacient, já si myslím, že to není jako zásadně na škodu, jo. Pokud ten člověk, ono to může být v rámci nemoci, že je třeba odbržděný a ztrácí odstup, jako jo, anebo po určitý době třeba to nabídne. Jasně, někdo to používá jako držet si distanc od těch lidí, ale ono se to dá zase využít jako pozitivně. Nebavíme se o kamarádství, ale jenom o tom tykání. Jasný, samotný, to si myslím, že jestli to... Jo, že mi bylo vytýkáno u soudu, abyste si s ní tykal. Já říkám, no tykal, no. A proč? Já říkám, no byla to ženská, nabídla mi to. Tím jsem ještě zdaleka nestratil ten odstup jako od pacientky. Jo, to tykání samo o sobě, já bych to zase nepřeceňoval. Že to... Ale jako samozřejmě se si vykáme a no. Většinově teda... Já to říkám, protože to tady, vy jste s tím začal, že lidi se ptají, ale já jsem psal knížku Doživotí, rozhovory s doživotně odsouzenýma a s některýma si v té knížce tykám. A vzniklo to vždycky tak, že jsem měl pocit, že od nich se víc dozvím, když se navodí nějaký pseudo kamarádský vztah. A do dneška mě píšou někteří. No. Tak já to nevidím jako úplně, že by to bylo něco, co se nesmí, že? Když by to jako pomohlo jako, věci. Myslím, že v každé branži, když něco něčemu může pomoct, ve vašem případě vytěžit ty lidi, že jo, nebo vy jste použil slovo pseudo, já nevím, jestli to tam taky poslouchají třeba, pseudo kamarádství, že jo, oni třeba mají, nevím, že jste kamarád, jo, ale... No, tak jsou blázni, protože nemůžete být kamarád... Jasně, já tomu rozumím. Cokoliv, prostě, co může pomoct té věci, to znamená dát toho člověka dokupy, tak použiju. Mm-hmm. V rámci samozřejmě nějaký mantinel, který jsou daný, že jo, pokud někdo bude. Pane doktore, vy píšete, ať to posuneme dál, no. Neboli máte nějaký knihy napsané, teď píšete novou. No, tak, je dopsaná, už je v tisku. Už je v tisku. Už je v tisku. A o čem to je, co to je? No, není to úplně XTV veselý. V XTV uděláme, až jaký budu držet v ruce. Není to úplně veselý, jako, ale zase já tam ten konec vidím, teda, tady se musím pochválit jako nečekaný. Naprosto nečekaný. To je Beletrie? Jo, to je Beletrie, to je... Příběh? Ano, je to sice apokalyptický příběh, jako. Dokonce je zajímavý, že jsem to začal psát asi před 2 rokama, teď to vyjde. Začíná to tím, že padají kaštany, jo, takže se docela trefil, ale tím neříkám, že zítra bude zrovna ta apokalypsa. Ty kaštany tam hrajou teda mimo jiný docela důležitou roli, ale ten konec nevidím jako bezutěšnej, nebo prostě já tam vždycky se snažím vidět na konci nějakou možnost volby jedince, jako, jo, i když to třeba celý tak nevyznívá. Prostě musíme jít dál. No. A jak se to jmenuje? Křídla a drápy. A kdy to budete držet v ruce? Já budu to vrůc, až to pánové dodělají, no, tak už myslím, že tak tenhle týden by mohli zavolat, že to někam přivezou. Tak vás zvu do XTV na rozhovor a ukážu tam tu knížku. No, budeme se bavit o ní hlavně. Bez hlavy. No, mě jako baví, protože já si říkám, že někdo, kdo si umí vymyslet, vyfabulovat příběh, začátek, konec, to jako strašně závidím. Já to vůbec neumím. Já když jsem... psal knížky a něco, nebo psal jsem o tom Las Vegas, což takový příběhy. A já, když jsem si tam něco jakoby jenom trošku vyfabuloval, já jsem zjistil, že když to přečtu po sobě, říkám, to každý pozná, že to nestalo. Víte, že to je hezký, vymyslet si příběh.
No tak jako, ale to, co píšu já, tak to zrovna nejsou věci, které by jako kopírovaly život nebo možnosti jako lidí, nebo že by to bylo, jo, je to hodně ale máte tu, seriálno, že jo, nebo to. Ale máte tu sílu to vymýšlet. No baví fantazii. Mě to, první řadě mě to baví, že jo. No. Rozhodně to nemám teda jako nějakou autoterapii, že bych, ale je to můj svět, rozumíte. My jsme se o tom kdysi nějak jako civilně bavili, že jo, to je váš svět, tam vám nikdo nešahá, tam by. Prostě rozumím. Si nějak s těma lidma. Tady už jsme na odborné úrovni. Nám píše Stanislav. Dobrý večer. Opakované UVIDD? Co to je? No. No tak to je oční problém. No. A to, jako, léčen kortikoidu. Měl jsem velké dávky 3x1 gramů sůle. Sulmedrol, no. Známe, jo. Tak nejsem bočař, jo, takže jako UAT, jako nebudu se tady vyjadřovat prognóze. Jestli tam je nějaká komorbidita panických aták, jasně je možný, že třeba ta oční choroba, jakákoliv somatická choroba, infarkt, nebo já nevím, jo, může spustit panické ataky, co je, to je úplně jiná liga, jo, to je psychická, to je nozologická naše jednotka. Která, jo, ten člověk může být nějak jako premorbidně nastavený k panice, k úzkostem, k velkým úzkostem. A tohle mohla být třeba ta poslední kapka, jo, ale že by zrovna tam byla nějaká souvislost mezi UVTdou a atakama. Co je nutné zvážit, když už teda jdeme takhle do konkrétna, ty kortikoidy. Jo? Ty kortikoidy to jsou léky, které jsou nezastupitelné v medicíně, ale my dobře víme, že s tou psychikou dokážou teda parádně zacvičit. Jako, jo, to. Jo. To jsem zažil sám, když jako kortikoidy se používaly na léčbu mýho onemocnění páteře, tak vím, že teda jako jsem byl trošku jiný. Co to udělal? No já jsem byl takovej, jak bych to řekl, vznětlivej teda dost. Oh. Dost vznětlivej, no. Neagresivní, ale takovej impulzivní, no. A pán tady píše, že se léčil na Karláku u paní profesorky Heisigerové a Svozilkové. No, tak to jenom tak to chválí. Určitě v dobrých rukou, no ale tak jako ty panické ataky, ty se dají jako paralelně léčit s tím onemocněním. Panická no, ataka je okamžik, kdy... Je to šílený stav, jako těžko popsaný, že když to vidíme zvenčí, tak ty lidi mají buď strach, že zešílí. Zešílí? Zešílí, ano, ta panická ataka, jako ta pravá, že buď se teda... To je bolest hlavy jako? Ne, že prostě najednou je mimo realitu, prostě mimo prostě, no že zešílí, že ztrácí kontakt s realitou. Že se zblázní, když já to řeknu vulgárně, jako pocit, jo. Já jsem že zešílím. No ale tak ty lidi to mají, buď že zešílí, anebo když, já to zjednodušuju, ale buď teda, že zešílí, anebo že umřou. Aha. Že zemřou, že přichází konec. A vůbec to nemá nějakou souvislost se somatickým stavem, jo? Častě je to třeba, hodně to vozí na internu, tyhle ty lidi, že jo? Infarkty, že jo? A takový. A ono to vlastně může to být projev té panické ataky, je to spojené s nějakýma somatickými příznakama, je to panická ataka, která když se odléčí, tak samozřejmě ten člověk se dá dokupy. A myslím, že tohle je léčitelný a určitě bych to nebral jako prohranou věc, jako s tím se umí. Počkejte, ještě stav, že umřu. Několikrát jsem měl stav, že mám, že v příštím okamžiku omdlím. Hmm. To jsem zažil. Ale že umřu nebo že zašílím, jak se projevuje, že umřu? Že přestane srdce? No ne, máte strach, že prostě je to konec, že umřete. To si každý může představit jinak, něčem, jestli u toho upadne, nebo prostě se zastaví srdce. Na něčem se to zakládá ten strach, tak jako... Jako zvýšená no ne, srdeční činnost, nebo... Jasně, u té paniky tam je to, to jste mě dobře jako doplnil, tam jako ty panické ataky, ty jsou spojený s bouřlivýma vegetativníma projevama, jo? Čili tachykardie 200, třeba 300, což samozřejmě, když ten člověk, když ho to napadne a ví to, že si to může změřit na ruce a změřit si tam 200, no tak co to znamená, že to ještě vej, že jo? Protože prostě to už je jako finále pro něj, že to se to neutáhne. Takže přelhání srdce, no. Takže volají naprosto jako adekvátně volají záchranku, že jo, tam se to pak vyřeší. Tam se dělá velká chyba, že prostě na té interně oni na to nemají čas, že tak oni toho člověka zamedikují, ten člověk se sklidně jede domů, ale neřeší se ta podstata, čili za 3 dny ten člověk je tam, kde byl, že jo, čili tam to chce soustavnou dlouhodobou farmakoterapii a psychoterapii. To a, je pro psychiatra práce, ne? Pro internistu. Je. Jo. No oni lidi, jako to zase je s tou stigmatizací a tak, oni spíš
mají často tendenci být radši i docela těžce somaticky nemocný a nepřijímají tu možnost, že to je psychický, protože to okolí na to reaguje a to jsou jenom psychický trable a to je jako tvůj problém a tvoje chyba, že jo. No jeho chyba to není, je tak nastavený a reaguje takhle. A to vyvolává co? Jako, to je důsledek tam čeho? Ty spouštěcí mechanismy jsou u každého různý a fakt je, že ty lidi mají zafixovaný, a to platí skoro u všech, že kdo zažije tu panickou ataku, která může mít strach ze smrti nebo že ze šílem, je to vždycky fixovaný na nějaký místo a oni se tomu místu vyhejbají. Prostě jo, potom třeba stane se jim to třeba v kině. Obvykle se to stává v situaci, kdy ten člověk není něčím zaměstnaný, jakoby, jo? Jak má relativní klid. Ve válce se lidi nehroutí, jo? Když na vám malí tady kulky, no tak panickou ataku, no, asi ji můžete dostat, že jo? To zase nic není stoprocentního, ale když vám jde opravdu o život, třeba jste, tak asi ta panická ataka nepřijde. Může, jo, není nic stoprocentního. Ale paradoxně tyhle stavy nastávají v období, kdy ten člověk je v klidu. Jo? Hlava není zaměstnaná, nic se neděje, čili jsou třeba sami v naprostém klidu, odpočívají, sobota, neděle, nic se neděje, nic jim nehrozí. Je to nahromadění něčeho, stresu a tak dál, dlouhodobí a premorbidního, to znamená ještě než to začne nastavení té osobnosti. Že? Ne každá osobnost trpí panickými atakama. No. Stanislav píše ještě, díky moc za povídání o panické atace. Já jsem si právě myslel, že umřu, šíleně mi bušilo srdce. Na interně mi pak řekli, že jsem zdravý. Naštěstí po vysazení kortikoidu to přestalo. Tomu popisuje to, co jsme tak řekli. No tak internisti samozřejmě, tak tam mají formule těch příjmek, že jo? Čili oni to vyřeší poměrně snadno, aplikací nějaký látky, ale neřeší se ta podstata, že jo. Čili oni by měli dodat ještě, když A, jste zdravý z interního hlediska, ale B, bylo by dobrý zajít někam. No a ty lidi buď teda na to mají, že tam zajdou, přijmou tu roli, jako, že ta psychika je v nepořádku, čím dřív to udělají, tím líp. No. Víte co, to jsou ta panická ataka, to je věc, o které slyším v posledních letech. To je taková jaká moderní choroba, ne? Já myslím, že byla vždycky, jako jestli incidence, setkal jsem se taky s tím názorem, že ta incidence toho stoupá. To je zase tím, že to umíme pomenovat, víc se o tom mluví, jo, je vzdělanost, prostě stoupá. Tudle, jako já nebudu jmenovat toho herce, mě se šíleně líbilo, on se otevřel a mluvil o svých psychických traumách. To dělá šíleně moc, protože ty lidi si řeknou, že jsou to pro ně celebrity, že co řekne celebrita, to je pravda. Což teda ne vždycky jako je dobrý, ale třeba v tomhle tom případě, hele, já jsem ty trable měl, já jsem je vyřešil, zašel jsem, jo, jako ty možnosti prostě jsou, nejhorší je to odkládat a šáhnout třeba potom alkoholu, který mimo jiný na ty panické ataky může fungovat, jo, samozřejmě. No tak na to není nic, co když se blíží ataka, si hodím pilulku a... No, že si hodím pilulku a že to odezní? No ne, že to nepřijde. No, tak ta léčba, to se nedá úplně jako zjednodušit, tam se musí nasadit nejenom ty anxiolytika na tu úzkost, jako na tu obrovskou tenzi, ale musí to být kombinovaný s antidepresivama nejvíc, jo, který mají zase nastupují později, čili by to nemělo být řešené jenom tím, že nosím diazepam v kapse, nebo dneska Neurol, že jo, velice populární, zneužívaný taky často, a prostě šupnu si ho tam, když to přijde, že jo? To jako neřeší úplně tu podstatu. No a takzvaný ansilan nebo ancilan, látka, ansilan mám pocit. Tak to by něco četl. Asi uteklo, ansilan? Ansilan. No tak anxieta je úzkost, jestli něco takové existuje, nevím. Jo, no a ještě taková věc, o které se před časem, taky před pár lety mluvilo, byly nějaký nadace na to, už to nevidím nikde, je takzvaná hraniční porucha osobnosti. No. To ještě? Víte co, to je věc, jako, o který se bavím s kolegama, študuju si takhle i ty materiály ze zahraničí. Když jsem nastoupil, což už je teda drahněle, tak tyhle lidi vlastně ve špitálech prakticky nebyli. A ani v ambulancích jsme je téměř neviděli. A teď je to úplná exploze. Čili když já dělám na oddělení a to bych měl vidět, kolik je tam postelí, no tak je to proměnlivý, třeba 25, 30, dejme tomu. A tam dobrá polovina toho osazenstva prostě je emočně nestabilní. No. Týká se to hlavně dívek.
A nikdo neví, nikdo neví úplně přesně proč. Určitě hormonální změny, to jsou dívky, že jo, dospívající, tam to mám, myslím, největší incidenci. Je to, samozřejmě dá se s tím něco dělat, určitě bych teda neházel flintu do života, ale je to, bych na dlouhou míli, psychoterapie a farmakopodpora určitě. Je to vlastně porucha osobnosti, že jo, ty lidi jsou, a když je něco porucha osobnosti, takhle diagnostikovaný, tak se vždycky musí počítat s tím, že to je stav, který je více méně buď kompenzovaný nebo nekompenzovaný, ale vždycky tam ta dispozice k té emoční instabilitě je, jo? Čili je řada přístupů farmakoterapeutických, ale tady bych asi hlavně tu psychoterapii. No. Tak Jan Dolanský nás tady zdraví, dobrý večer, poprvé live, tak jinak stíhám záznam, jenom díky. Stanislava jsme četli, panu Dolanskýmu děkujeme za donate. Jaroslava Dlouhá píše, posílám zápisné, to jsou tak hezký věci. No a pane doktore, existuje teď nějaká vyloženě módní věc v té psychiatrii, kterou vyloženě nese ta doba? Že jste ji třeba před pár lety neznal teď jako... No, tak co se týče třeba těch, určitě byl posun, ale to už je starší pár let, jako třeba lidi, kteří jsou závažně duševně nemocní, tak museli brát prášky, že jo. Denně teda, pokud možno. A protože součást těch psychotických těžkých poruch, bavíme se třeba o schizofrenii, je, že tam chybí náhled, jo, nebo tak oni se dají nějakým způsobem dokupy, takže tam ta tendence ty léky nebrat je obrovská, že jo. To se ví, že i na oddělení, kde to ty sestry kontrolují, tak oni až zase Američani, oni trošku přehání, až 80% lidí má tendenci to ze sebe za každou cenu vyndávat. Takže určitě jako šíleně pomohlo sanaci a zkvalitnění života těch lidí používání těch depotních preparátů. Jo? To znamená jednou za měsíc i za delší dobu dostane injekci a prostě ta látka se pomaličku uvolňuje. Takže to určitě, ale to není jako úplně hit. Pro co jsem docela fanda a viděl jsem dobrý výsledky, je ta klinika, bych to nepoplet, Psion, myslím, který používají vlastně, dřív se to vnímalo pejorativně, že jako drogy, kladbám, že ketamin, ale i jiný, že MDMA, že extáze a takovýhle, za kontroly edukovaného, vyškoleného personálu. A vrátilo se mi pár pacientů, není to myslím plně hrazený teda pojišťovnou, ale když je člověk v úzkých a chce, jo, oni mají určitý vstupní kritéria, ale tak to je taková, myslím, novinka, kterou před pár lety jsme si asi vůbec nedokázali představit, jako, jo. Takže to teda u nás, ano, taky, a jo, vlastně taky už tam s tím ketamínem u nás pracujeme, ale v tom Psionu, jo, profesor Horáček mě tak napadá, maně jako z toho týmu, tak určitě ty to tlačí dopředu. Je to takové, když se nad tím člověk zavislí, ne jako doktor, ale z toho hlediska třeba historického, je to jakoby takový návrat, MDMA je syntetická látka, že? Ale když se tam bavíme o těch drogách, tak o těch klasických standardů, třeba opiáty nebo takovýhle věci, nebo ty psychedelika různý, že? Který znali starý Indie. Mně to připadá jako takový obloukovitý návrat, že už ty Indiáni, oni věděli, že? Co na co je dobrý. Ale zase ne na všechno, to je dobrý. Někdy to může být kontraproduktivní, ale myslím, že ty vstupní kritéria, aby ty lidi léčili, jsou jako opravdu udělané na profesionální bázi a že to dělají u lidí. Víte, pane, dá předpokládat, no. Docente, co to je takzvaná ayahuasca? No, to je divočina, no. To funguje? No, je to liána smrti. Já mám pár známých, který, a dokonce mi to nabízeli, abych se toho účastnil. Já tam mám jeden takový blok, to není strach vysloveně, ale já mám prostě rád, když mám sebe pod kontrolou. No. Jestli jsem, teď mi napadlo vulgární slovo, ale jestli jsem takový připo, abych do toho šel. Já totiž nevím úplně přesně, když se bavím s těma známejma, a to jsou inteligentní hoši teda ve směs, jo, nebo kluci, nebo no, kluci, mý vrstevníci, takže pozdní střední věk nebo počínající se senium už, ale tak se ptám, jako proč tam vlastně chodíš. Oni popisují jako věci zajímavé, které se mi zdají až neskutečný. Rozšířený vědomí, že jo, a takovéhle věci. Pracuje se s tím terapeuticky. Tady to myslím, ta ayahuasca, ta jako, to jsou takový spíš
nějaký pololegální nějaký akce probíhají někde, že, kam se dostáváte na doporučení určitých lidí. Tak v Jižní Americe. No jasně, no tak tam je to věc, s kterou se pracuje, že, ale někteří říkají, že jsou schopni třeba mluvit se svým dědečkem mrtvým, že jo. No tak dobrý, no tak. Jestli to toho člověka někam posune. Ale musím říct, že třeba ta ajahuska jako bráto, sehnat si to někde a si to teda, to řeknu vulgárně, šoupnout, prostě to je šílený riziko. Jo. Tam my víme, co s náma udělá 1 desítka, víme, co s náma udělá 2 desítky, asi si dokážeme představit, co s náma udělá 5 dvanáctek, jako piva, jo. Ale ta ajahuska tam jako je to nepředvídatelný, čili to musí být dozorovaný prostě nějakým profesionálem, který ví, co se s těma lidma může dít, protože někteří taky skončili u nás na klinice totálně rozbitý, že jo, a naprosto mimo reál, že jo, takže. Tak, Rumorum nám posílá 50 korun, Xaver nás tu psychicky ničí, že nenechá udělat ikonku 36 měsíců členství. Řeknu to kolegům. Tak Martina, tady u nás v dědině má spoustu lidí panickou ataku, nemůžou sehnout a popadnou dech, má kamarádka, má bolesti zad a řeší to alkoholem, hulí a bere silné léky. Spíš to bude něco s hlavou. Taková poznámka jenom. No ale nějak reagovat. No, že by to byla dědina jako s nějakou zvýšeným incidencí panických ataků, to by mě zajímalo, odkud to je teda, ale no, posílá teď 12 eur, tak to nebude z Česka. No, teď jde o to, jestli to fakt je ta panická ataka. Protože u těch panických atak, tam se dostáváme k tomu, že třeba ty lidi, rozumíte, když máte panickou ataku a bojíte se, že zemřete, třeba že dostanete infarkt a prostě, že vás to skolí na ulici nebo doma, tak určitě ta RZT je na místě. A to ještě ale vůbec neznamená, že ten člověk ten infarkt jako má, jo. Čili je vždycky nutný udělat nějaké vyšetření, které eliminují tu organickou příčinu. Že by se to nějak lokálně někde, to těžko jako takhle tady od stolu mluvit k tomu, jak to mají v nějaké lokalitě, jako jo. Ale bolesti zad, tohle. Fakt, co musíme vzít jako za fakt je, a potom jsem se bavil se spousta kardiologama třeba, že ten covid jaksi naší odolností nějakým způsobem jako zacvičil teda, že větší výskyt třeba. Nečetl jsem žádnou studii, ale slyšel jsem to od ex-doktorů, který se tím zabývá. Větší výskyt arytmií, že jo, diabetes, takovéhle věci. Prostě asi úplně normální chřipička, no, to nebyla. Podívejte, to nám tady píše Berenika Peštová. Paní Berenika je poslankyně parlamentu České republiky. A píše, dobrý večer, pane docente, kolik panických atak je v souvislosti s covid? Mám pár přátel, kteří s tím bojují. Může to, jako jo, já to, tohle já vůbec nevylučuju. Mm-hmm. Protože ten vir útočil na všechny orgány, že jo. Včetně mozku teda, že jo. Takže je to možný, že to má spojitost. Jako souvislost to může být. Pane docente, kolik zhruba procent pacientů končí v invalidním důchodu díky psychickým problémům? No teď si trošku přihřou polivčičku, protože tenhle státek se dostává do nějakých, já si furt myslím, že jsme docela bohatá země teda, jo, ale řeší to nějak odebíráním těch invalidních důchodů, tak musím říct teda bohužel, že, a to mě nějaký zaráží, že jak to funguje s těma invalidníma důchodama u nás, že vlastně tam třeba nepsychiatr rozhoduje o přidělení psychiatrického, nebo důchodu z psychiatrické indikace, stačí mu jenom číslo té diagnózy, jo. To si myslím, ani vlastně ty lidi nevidí, že tam jenom přijdou papíry, oni toho člověka nevidí, což si myslím, že bylo teda dobrý. Ty lidi tam můžou jít na základě dobrovolně, ale ten doktor je vůbec nemusí vidět. A že já jsem teda spíš, bohužel teda, svědkem toho, že ty důchody se odebírají, nebo se prostě nějakým způsobem snižují. Máme 1, 2, 3, že jo, trojka padá na dvojku. A ty argumenty těch zařízení, které se tím zabývají, ty jsou takový zvláštní. Třeba u psychotika, on 2 roky nebyl v nemocnici, no, a tak vysvětlovat těm lidem tam, třeba ortopedovi, že člověk, který si nemyslí, že je duševně nemocný a myslí si, že je Batman, tak asi těžko se bude hlásit k hospitalizaci, že jo. Je to blud, takže jenom tyhle z ty měřítka, jak často ležel v nemocnici, mně to připadá prostě. Určitě je to reakce na to, že těch invalidních důchodů, o tom jsem tady přesvědčený, pod to se tady klidně podepíšu, je v naší republice daleko víc, než to odpovídá realitě. Mm-hmm. Spousta lidí prostě to bere jako takový
životní styl, mám důchod. Jo, čili na místě určitě to je, ale zrovna to těm lidem, kteří jsou psychicky postižený, kteří se neumí bránit vůbec, jako ty rady z těchto institucí, ať se odvolá. Já říkám, Batman se má odvolat. Rozumíte? Jasně, no, tak no, někdo blízký, asi, nebo... Ale to jsou lidi, kteří jsou, i když je snaha ty lidi nějak začlenit, že jsou fokusy, ese, ty různý zařízení, které se jim věnují. Ale co oni, tak oni se píšou nějakou zprávu a zase tam bude sedět ten samý člověk a on jako nebude reagovat jinak, jako to prostě on o tom oboru. No co vy s tím teda no, tak jako já, můžete udělat? Já dělám to, že se snažím třeba dovolat těm doktorům, který o to rozhodují, což vlastně není možný, že jo. Takže třeba napíšu, snažím se tam dovolat, snažím se jim to třeba vysvětlit, napíšu nějaký přípis, že opravdu tenhle člověk skutečně, že to nejde, že není schopný práce. No ale jako ta šance to nějak zvrátit z mý pozice není dobrá, no. Mm-hmm. Nebo není vysoká, no. Bohužel teda, no. Protože víte co, ono platí to, že ty lidi, kteří si to nějakým způsobem zařídí, no tak ty si zařídí i to pokračování, že no. Bohužel teda. Pan Camper píše, jo, super host, jakého koníčka má pan docent, že by motorky, paní Camperová, což je paní tady pana Campera, jo, pro vysvětlenou, doporučuje dubbing, čárka super hlas. Váš. No váš, samozřejmě. Aha. No. Takže koníčka, motorky a dubbing. Ne, motorky jsem jednou spal, to mi stačí celoživotně. A ještě takovým bizarním způsobem teda, no, že jsem s ní spat, ještě jsem se jí držel, takže jsem se nechal vláčet dobrovolně, místo abych se pustil, teda, takže zážitek nedobrý. Jako spolujezdec, jo. Takže jako spolujezdec nikdy, ještě bych jí řídil možná, ale koníček to není. Líbí se mi to, když ty lidi na těch Harleych brázdí, jako jo, ale ne, na motorce nejezdím. No, tak máte to malování? No, malování knížky. No. No a věkem příroda. No ale počkejte, na to zásadní, jako zapomínáte, ne? Tak vy jste velký fanoušek rockový muziky, ne? No jistě, už musíme odpočítávat 20. Rolling Stones. Hackney Diamonds. No jo. Studiová deska po x letech. Takhle to jako prožíváte až? To jsem vůbec nevěděl. To si schválně, myslím, že vy k tomu máte taky blízko, že já jsem trošku jinému žánru. Já jsem teda, kotlikář, pozor. To ale, no kotlikář. Folk rock nebo country rock. Třeba, no. Ty stouni měli no, taky, že no. Období takový country rockový. No tak, co jsem slyšel ty ukázky, tak to je prostě nářez. Tak na to se, na to se šíleně těším. No. Líbí se vám YouTube? Mě ty poslední desky už... Tak určitě byl čas, kdy byli u volantu, to určitě. Fakt, ty no. První, no tak Joshua Tree, myslím si, že to bylo dobrý, jako no. A pak to nějak tak jako... No, oni mají teď... Ale na špici byli, že jo? Oni mají teď sérii koncertů v Las Vegas, té nové koncertní hale. Tak já to na YouTube pořád lovím, jo, no. Záznamy od lidí. Ten pán, co tam zpívá s těma brejlema, ten Bono. Bono, no. On zpívá normálně falešně a brutálně. Mm. A já jsem si říkal, jak je to možné. A přijde mi to takový oproti těm jiným Big Beatovým kapelám takový jako prázdný, ten podklad celý. Škopky, kytara, basa. No. No a přitom jsem o nich mluvil jako poslední super kapele, která vlastně ještě je schopná. Jo, protože dneska je to tak rok a konec a tohle, že už jenom taky šli jednoho. Ne, já si myslím, že ty první desky určitě byly jako moc dobrý. Jo? Mm. A on zpívá podle vás dobře, protože ten, no, tak tam je ten Mick Jagger zpívá skvěle. No tak takhle, to zase ty muzikanti vám řeknou, že má jednu oktávu a že si s ní vystačí. No ale umí s tím, co má, no, od Pána Boha, umí s tím teda perfektně zacházet. No netáhá mě to za uši, tady to mě táhá za uši, ten Bono. Mně se ty první, jako, to už je spousta let, že, kdy oni byli s těma prvníma deskama, jako to se mi líbilo. A je a pravda, teď že už je nesleduju, teda. Kdo má rád Stony, nemá rád Floydy? A naopak? To si myslím, že není asi pravda. Jo, není to tak. Jeden kolega muzikant vždycky říkal, ten vždycky začínal debatu a chtěl iritovat jako ty ostatní. Nesnáším Floydy, Beatles a já nevím, co tam nějako to třetí.
Lady Beatles. Queen ještě ne? Možný to je, no, ale on to asi nemyslel úplně vážně. Tak Queen je čistá pop music, to je... To se nevylučuje. No tak ono vůbec, jako, že se ty machři říká, že vlastně to s rokem jako takovým, že to bylo někde na hraně opery a já nevím čeho všeho. Jako dobrý. No, já líbí se vám, jak zpívá on ten, jo? Jako Freddy? No. No jo. Jo, jo. Jako... Zpívá dobře, ale tam to celý jako není přece rocková muzika, podle mě. Má blíž ke Kotvaldovi zložkem, než k Rolling Stones. No tak já mám zase známýho kolegu, který říkal o Beatles, že to je boyband. No tak jako víte co, každý má nějaký názor. No já si myslím, že Beatles teda boyband není. Že, jako není, no je to taková rocková rychovka. New Kids, Block, jako to asi nebyly. Ne, na Beatles já nechám šáhnout. Od Revolveru, jako já mám taky rád. Těžký progres teda. Jako, no taky rád, no ale taky mě vadí, že na těch starých nahrávkách je to hrozně falešný. To slyšíte? Já to tam neslyšu, já mám tak rád, že prostě bych jim proměnul asi úplně všecko. No. Všechno omluvíte, no, tam no to je nekritický. Nejsem kritický. Tak. No, ono, když si přečtěte některé texty Stoneů, který teda jako Mick psal na koleně vždycky, jako, že genius a prostě se tam měl to tak, ono je to taky, že když někde to taky... Třeba Satisfaction. No tak to zrovna nemyslím, ale některé texty taky to nedosahuje výšin Jamesa Joyce třeba, jo, nebo jo, tak it's only rock and roll. Pane řediteli. Já vím. Je to tak? Je to tak. Přináší to radost, no. No tak to jsme řekli, že, a koníčky jsme, a do dabingu se vám nechce, i když máte super hlas. No tak jestli bude nabídka nějaká. Ale má takový uklidňující hlas. No, vidíte, tady už píšou. No, tak to nebudu číst raději, já vás to nerozčilil. Ne, já k ním žádnou, nemám k ním nějakou, jako, to není srdcovka. Není? Není, ale tak to bylo ještě za do bývalýho režimu, když jsem a co je teda srdcovka, měl, kromě těch Stoneů? Kromě těch Stoneů, já mám jako, já jdu klidně na thrash metal do Futura, jako si vypláchnout uši. Jediný, co fakt jako z tohohle ranku jako mi nejde, opravdu mi nejde, a to jsem absolvoval jednou celý odpoledne, když to byly ty trash, to jsou ty to chrčení, kde jsem teda marně hledal nějakou melodii, nebo jo, a jsem se bál, že těm lidem vylítnou zuby, prostě jak chrčí, nebo něco takového. No a když tam vidím lidi, kteří jsou spokojení a baví je to, no tak to beru a tak si tím rozšířím obzory, ale že bych si... Tohle si ani člověk v autě nějak jako nemůže, nebo jo, to je to... A jste ten typ, který si poslechne všechno, nebo... No byly časy ještě před pár lety, kde jsem fakt jako... Praha má obrovskou výhodu, to nic proti nepražákům samozřejmě, že když si řeknete dneska o chuť, tak si najdete, že jo? No... Takže... A třeba víte, mně se líbí občas třeba cymbálovka, jo? No, tak tam ještě nejsem, no. No, protože si to pletete s dechovkou a dechovka je blbost, ale cymbálovka dobrá je fakt jako, mně se to líbí. Možně jsem předpojatej, no. No, no pane doktore, s váma je to vždycky tak zajímavý, dostanete na závěr dary. Dary? No, taška, jo, tu jsem já navrhnul, prosím. Jo. Od našich partnerů Grand Café dostanete... To se hodí do té mašiny a vypadne kafe z toho. Ano, já jsem si pořídil teď starý mlýnek. Starý mlýnek? Ano, až takhle jdete? Ano. A kdo s ním točí? Ano, i rokový mužík může v mém věku prostě sedět před chlepou a majit si mlíko a koukat do krajiny. Jako, jde to. Zdraví a 100 let. No ne, tak jako... Nebylo to jednoduchý, ale je dobře zajeté a no. Ty kávy tady máte od našeho partnera. Ano, děkuji, Dobrotu, děkuji. Manérky. Děkuji. Děkujeme manérům. A pozor, pletemesi.cz, to někomu dáte. Tam dodávají pro hosty speciálně nejkvalitnější vlny na světě. Z toho vám někdo uplete dvě čepice a dvoje rukavice na zimu. A zima bude tvrdá, jsem bude, slyšel. Bude. Ale krci na zahradě jako se podle toho nechovají, se říká víc hrobánek, jako tuší zima, zatím krci... Fakt, to se říká, jo? To se říká, ale zatím se do toho nepustili, ještě mají čas asi. Děkuju, pletemesi.cz. A ještě na váš pracovní stůl hrníček Xaver Life, abyste měl vzpomínku, že jste tady byl. Děkuji, těším se na příště. My se uvidíme brzy v XTV, to je ve vedlejším studiu, s vaší knížkou novou. No, jaký budete držet v ruce? Budeme potěšením.
No, to tam probereme. A podívejte se sami tady jako pochvalný dotazy, to doporučuju. Mě nejvíc uklidňuje Rega Jungle, co to je? Vůbec nevím. Hezký večer, pánové. Víte, co to je? Taky nevíme. Nemůže to člověk všechno obsáhnout. Na nic jsme nezapomněli. Mějte se hezky a přeju hezký večer a za pár dnů tady. Naschledanou. Budu se těšit. Přátelé, mám pro vás poslední dvě slova. Dobrou noc.